všude žijí lidé. Spíš děcka. Takových sídlišť jsem vyměřil desítky. Prý jsou všechna stejná, bez fantazie. Ale zaplať pánbu, že jsou. No kam by ti haranti chodili do školy? Kde by psali svoje první úkoly? Kde bychom jinak vzali tolik domovů? Všude žijí lidé. To byla nějaká knížka nebo film. Tolik sídlišť jsem vyměřil. Proč jsem zůstal zrovna tady? To mi řekněte. Proč zrovna tady? Ahoj, šéfe. Tak, co máš pro mě pěknýho? Ahoj, Vojtěchu. Jseš kamarád? A je. Tak za touhle řečnickou otázkou očekávám zradu. Můžeš čekat tu nejčernější. Soudruhu inženýre, vaše dovolená se odkládá na neurčito. Počkej, šéfe. Býval si vtipnější. Vojto, nedá se nic dělat. Já jsem si to nevymyslel. Jedeš do Sokorova, zaměřit výškopis pro zastavovací plán. Do Sokorova, kde to je? No zatím skoro nikdy, ale staví se tam fabrika a lidi musí někde bydlet. No dobře, ale já... No já vím. V pondělí pro tebe přijede auto a odveze tě s vrcejkem. Ubytování máš zajištěno v místním hotelu, tak ona je to spíš hospoda, víš? No a figuranty si zajistíš na místě. V tuhle dobu je na venkově každá ruka na poli. To nemáš jedinýho figuranta? Hele. Sakra, to tam lepší cesta nevede. Všechny cesty vedou do Sokorova, jenomže tahle je nejkratší. Ještě při tom rozflákám Teodoli, tak vám to dám k úhradě. Vám přeju zajímavý pobyt. A poslušně hlásím, že už musím frčet, protože mám ještě jedno rito. To je tak, soudruhu. Bernard. Bernard, já už si vzpomínám. Já už tady starostuju od 50. roku, ale takovou víru lidí jsem ještě nezažil. To víte, u jezeďáku taky už mě platí. No to nic. Já jsem vám tady načmaral pár adres, já myslím, že by nebylo od věcí některý z nich obejít. Moment. No jo, já jsem zapomněl pana Podělíčka. On tady zdědil chalupu po bráchovi. Nedávno se přistěhoval. Tak vám přeju pěkný pořízení. Děkuju. To není zač. Mě naschledanou. Naschledanou. Takovej podvodník už tady bylo. Takovej jsem viděl. A jeden mi vlez dokonce do baráku, že prej je potřeba rozšířit silnici. A to znám, silnice bude jako prase a já budu mít zahrádku jako nudli, tuhle. Já ti dám pomocníka, všem bych ti pomáhal. Pokrádat lidi o majetek, jo? Proč jste to nevzali z druhé strany, co? Paníček má taky zahradu.
Pane Pondělíček. Přál jste si, prosím? A, dobrý den, pane Pondělíček. Vy mě znáte? No, poslali mě za vámi. A jak bych vám mohl být užitečný, pane? Víte, já bych potřeboval, pane Pondělíček, musíte mi pomoct. No a co se vám stalo? Nic. Já jsem totiž zeměměřič. No. A hledám pomocné síly do terénu. Pomocné síly do terénu? To teda nikoliv, pane. Já jsem emeritní inspektor státní pojišťovny, prosím. Promiňte, já... Jak se to odvažujete, pane? Já mám běhat s trasírkou po poli? Co by tomu řekla veřejnost? Ne, prosím vás, to nejde. Já jsem nepřišel na... Vždyť mě ani neznáte. No, ale známe, neznáme. Poslal vás předseda, tak jste. A? Děkuju. Starý už jde. No tak, dětku, pojď. Máš návštěvu. Já už vím, ale nebude z toho nic, pane inženýre. No, on náš starosta jako předseda, hod není už nejmladší. Má starosti s tou fabrikou. Seno se za chvíli žně. No, teď ten cíluň do toho zkrátka poslal vás vedle. No jo, co si dá dělat. Tak děkuju. No počkejte, aspoň poradit vám snad můžu. Podívejte se, tyhle křampy všechny čekají na mě. A na ně zase sousedi. Co bych jim řekl, když ve městě trvá oprava i 3 měsíce? Já vím, ale co mám dělat já? Nezoufat, pane inženýr, nezoufat. Dojezte, vybíte si kafičko a jdeme. Podívejte, tady ti kluci právě odmaturovali. Ten pruhovaný, to je vnuk od starého páleníka, co je teďka v nemocnici. Mají se válet u vody nebo vysedávat tady? Ať radši běhají po vody s trasírkou. Hele, dal jsi se na průvodce cizinců, anebo si s náma hodíš? Já už jdu. Tak pane inženýre, můžete začít s náborem, já si zatím hodím mariáče. Tak pane hotel, kde máme to pivo? Tyk už, počkej, až ti bude 18. No už bylo. Dobrá, osobně každýho prověřím. Co se mi tady motáte na práce, posaďte se někam. Nazdar, mládeži. Podívejte si, kluci, já jsem zeměměřič, ale dám 2 nebo 3 pomocníky do terénu. Samozřejmě, že by to zadarmo nebylo. No, ne, že bych nějak... Ale zeptat se snad můžu. A kolik za to? Nic moc. A aspoň byste se víc upálili než tady. Nevytáčejte se, hloubku, kolik? No, podívejte se. Tahle práce... Dělá si tak 14 za měsíc, jenomže tady to pospíchá, musí to být hotový za 3 neděle. Můžu vám slíbit plus přesčasy, plus paušální příplatek. Tak na rovinu, kolik to hodí za 3 týdny čistýho? 1000 je jistá. Ha. Za 1000 dělat 3 týdny někomu poskoka? Tomu teda říkám job. No, jak myslíte? Pane inženýre. Chcete se projít? Jo, musím potom na úspěchu výzkumu. Já bych vám pomohl. Kdyby vám nevadilo, že mám jednu nohu kratší. Já mám tu druhou hned o ten samý kus další. Potřebuješ peníze? No to taky. Ale hlavně mě to zajímá. A chtěl bych studovat geografii. Teda jestli mě vezmou. A proč by tě nevzali? Takže ty mi chceš píchnout? No... Když budete mít zájem. Takže jo. 2 jsou víc než 1. Ale rozmysli si to, bude to pořádná zabíračka. Nechceš radši běhat za holkama? O mě stejně moc nestojí.
Tak jo, beru. Dvacet devět. 17. 25. 229, 17, 25. Třista pět. 14, 27. 305, 14, 27. No a to by pro dnešek stačilo. Balíme karlíku. Nespálí a těch pár voděrek nestáhlo za řeč. A co ty? A tu hochšulu jde vzali, co? Ale kde pak? To tak rychle nejde. To je pan Páleník, děda od toho pruhovatýho frajera Tomáše. A dobrý den. Dobrý den. On vlít na kole do Rokle. Pojď mě. Odvezli ho do nemocnice a my jsme mysleli, že už je po něm. To si počkáte. Doslechl jsem se, že hledáte pomocníka. Tak se poslušně hlásím. No tak, sláva. No tak jdeme, ne? Jdeme. Sice to nepotáhnete na hřbetě, když máme dopravní prostředek. No tak. Je nádhera. No Kareliku, abys nešel s prázdnou, ne? A když jsme táhli k jarmě, věřiaci, kdo chce tomu věří, zašli jsme si do hospody na večeři, na večeři. Vítku! Já nevím, jak vy, ale já si jdu lehnout. Pane Osměnský, tři piva, prosím vás. A co to dítě tady? Už je mu 18. Aby mu nebylo. Mám ho přece na výplatní listině, ne? To jsou ty jeho mobiče. On přece moc dobře ví, kolik mi. Já mám radši stejně limonády. Dvě limonády. Se s tebe zblázním. Ještě kousek, ještě, dobrý, tam. No ještě, aby nám to nechytili kosou. Je nějaká šikmá. Pane Pálení, prosím vás, tady budete držet mluv, jo? Tady si to chyťte, tak. A jdem.
ne, proboha, dětku, vy ne. Vraťte se zpátky na kolík. Nejzajímavější pak neuvidí. Dejte mě do směru! Trochu doprava! Ještě! To je hodně! Zpátky doleva! Ještě kousek! Dobrý! Napnout! Nula! Třicet sedm, 24, 5, 97, 22. Dobrý, dál. A buďte bez starosti, jestli je Karlík živej, za chvíli je tady. To by ho musel neznát. Tak dobře, udělám si ještě poslední topografii. Topoko co? Jen si to udělejte, času dost. Co jsem říkal? Co jsem říkal, už běží! Pane Páleník! Pane inženýre! Pane Páleník! Vzali mi je na vysokou! Cože? No, ty chlape, gratuluju! Víš, já ti to říkal. My už jsme u tebe začali mít strach, kde seš? Já jsem musel ještě za našima na pole. Já to nemohl vydržet. No vidíš, takže není na světě spravedlná. Jasně. To jen náš Tomáš má jaksi smůlu. Je, já bych byl málem zapomněl. Páni podůstojníci, já pro vás mám taky dobré zprávy. Přišla vejplata. No. Tak vaše tady. Podpisky, prosím, Cyprian Karel. Aha. Tady je to. Cyprian. Páleník Antonín. Páleník. A Bernát Vojtěch, to jsem já. Tak. To bysme měli a můžeme už vyrazit, ne? No, můžeme. Jsi žádný, že se zastavíš se starým dědo. Ty jsi ještě pašák, dědo. No. Vidím, že se máš. Ty, dědo, potřeboval bych pár korun. Samozřejmě, Tomášku. Kam pak, kolik pak potřebuješ? 1000. Tak díky, dědo. Ahoj. Ahoj. On je Tomáš, hodný chlapec, ale má smůlu. Na architekturu ho nevzali, práci jaksi nemůže sehnat, všude je teď plno protekce. Já vím. Třeba se vám zdá, že tohle sídliště je jako každé jiné. Všude žijí lidé, ale jedno místo si zvolíme za svůj domov a málo kdy máme chvilku času se zastavit a zeptat, proč. Ahoj, Karelíku. Dobrý den, pane inženýre. Tak co, taky holka?
taky. No vidíš, a před časem si tvrdil, že o tebe holky nestojí. Ahoj.